Jsem patronem 9. ročníku Baník Cupu. Jsem rád, že jsem toho mohl být součástí a samozřejmě mrzí mě, že kluci to nevyhráli, ale byl to velmi dobrý zápas a jsem na ně hrdý. Máme tady letos 9. ročník Baník Cupu, který navazuje na Valachy Cup. Myslím si, že všechno klape tak, jak má. Fotbalové zápasy jsou krásné, úžasné, padají tady nádherné góly a myslím si, že turnaj se velice vydařil. 9. ročník Baník Cupu se chýlí pomalu ke konci a já bych chtěla poděkovat všem účastníkům a hlavně všem lidem, kteří se o turnaj starali. V neposlední řadě také všem partnerům, hlavnímu partnerovi Škoda Group, také partnerovi Autobahn Group, který zajistil celou fanzónu, za zdravotnické zajištění Rescue Ostrava a za zázemí turnaje pak Johnny Service. Děkuji také Moravskoslezskému kraji a všem dalším partnerům.